Krajská hospodářská komora Zlínského kraje pořádá po roční přestávce způsobené covidem opět tradiční technické jarmarky. První z nich se uskutečnil v Rožnově pod Radhoštěm. Žáci 8. a 9. tříd měli možnost navštívit významné strojírenské podniky, seznámit se s moderními technologiemi a novinkami v oblasti IT technologií. My už se účastníme letos po několikáté a v podstatě účast máme dneska hojnou, protože máme 4 třídy, to znamená 60 žáků. Máme pro nich v podstatě připravenou prohlídku výroby. Je tady firma, která třeba vyrábí senzory, které se používají i v kosmických tělesech, v kosmických satelitech. Přijeli jsme z Hutiska Solance a je nás tady dneska 15. Bylo to určitě zajímavé, netušil jsem ani, že takovou firmu máme v Rožnově. Dozvěděli jsme se o čidlech, o spolupráci se švýcarskou firmou zdejší. A určitě si každý něco odnesl zajímavého. Další desítky žáků zamířili do společnosti Retigo. Jdou tady vlastně do showroomu, kde já jim povykládám o tom, kdy firma vznikla, co vyrábíme, jaké produktové řady máme, kam to vyvážíme. Pak si je převezme někdo z výroby, který je vlastně po výrobě provede. Ukážeme vlastně od začátku do konce, jak se konvektomat vyrábí. Zúčastňujeme se už po několikáté. Vždycky, když přijde vlastně návrh, že se technický jarmark bude opět konat, tak to vítáme, protože je to zase další formát, tak jak se může firma zviditelnit a už vlastně těm mladým žákům základních škol se vůbec připomenout, že nějaká firma Retigo v Rožnově působí. Líbí se mi to hodně a hodně zajímavé to tady je. Líbily se mi ty konvertomaty. Zajímavou novinku připravila pro žáky společnost Onsemi. Letos jsme si ke spolupráci pozvali kamion nabitý technologiemi. Ten kamion vidíte za mnou, jmenuje se FabLab Experience a jsou tam skutečně přístroje, které budou děti bavit. Děti přitáhneme k technice, že jim ukážeme, že technika je může bavit, že to není jenom nějakých vzorečcích, které vidí v matematice nebo ve fyzice, ale i o nějaké zábavě. My to dětem vlastně ukazujeme digitální výrobní technologie, to znamená, přivezli jsme jim něco, co předpokládáme, že ve škole nemají, jako jsou 3D tiskárny, laserová řezačka, plotr na trička nebo třeba elektronový mikroskop. A to je zrovna tematické, protože se nacházíme u firmy, která vyrábí mikročipy a elektronová mikroskopie je vlastně nedílnou součástí její výroby. Do technického jarmarku v Rožnově pod Radhoštěm se zapojilo 6 firem. Navštívilo je 290 žáků základních škol.